Lebo sú rodina. Pst, maminko, nezbudíme deti, že ne? Ne, tatínku, to je nesmysl. Pst. Jdu se zažím nasnítat, ať tam pak mají děti prostor. OK. To je to ale dobré, že, maminko? Ano, tatínku. Děkuju za dobrou snídaní. Musím jít na počítač. Kouknout se, kolik už mám u YouTube odběratelů. Leny 13. Tak. O, je to tam. 4000 odběratelů. Pst, Leny. Co je? Děti ještě spí, buď ticho. Buď ticho, buď ticho, to se táto lehce řekne. Když já vůbec, ale vůbec nechci být sticha. Pak pojď snídat ty. Tatínku, musím do práce. Tak, děj, já to tady ohlídám. Jsem ráda, že mám takového hodného manžela, kterému můžu svěřit doma, domácí děti. Že, tatínku? Přesně má moudra, maminko. Máma, táta, Klára, Jenny, Sára. Tak, maminka děti odešla do práce. Co kdybychom teď jeli třeba do našeho bazénu? Spíš šli, já Jenny navrhuju. Wow. Ne, budeme si malovat. Budeme koukat do notebooku. Co bychom raději se začali učit spolu? Ne. Ale ano, zábava až potom. A kde se učit? Hurá, já jsem jen učitel a nemusím se učit. No to se tátovi lehce řekne. Panu učitelu by si snad chtěla říct, ne? Jo. Takže, pavouková nebo kdo seš? 1+1. 3. Takže 10 řepů. Ach jo, jak to mám vědět, když chodím do školky? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hele ty, Ulitová. Já jsem Péčopáková. Prostě Ulitová. Kolik je 7x8? Easy, 55. Tak, 15 dřepů. A proč ona jenom 10 a já 15? Protože chodila do školky, ty už chodíš dávno do školy a do 8. Tak jdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11, 12, 14, 15. 2 + 4. Já, Jenny, možná vím. Já jsem Jenny, já jsem moc chytrá, já nevím. 2 + 4? Ano. Tak to je 6. Potlesk Jenny! No wow, to by jsem nevěděla. Koukejte, 2 + 4 je 6. Vím to rychle jak ona. Konec učení mi už nechcem. Dejte pokoj, tak jděte, no. Yes!